školy pana Josefa Menšíka. A třídní učitelku paní Danu Zahálkovou. Ráda bych vám také představila bývalého studenta našeho gymnázia, redaktora České televize, fotografa a cestovatele pana Josefa Zavřela. Pan Josef Zavřel se rozhodl finančně podpořit celkovou částkou 1000 amerických dolarů po dvou nejúspěšnějších studentek z obou a studentů z obou maturitních ročníků. Vážený pane hejtmane, vážený pane Zavřele, dovolte mi, abych vám představila absolventský ročník 2022-2023, absolventy osmiletého studia, kteří jsou připraveni převzít maturitní vysvědčení, protože v květnu úspěšně složili maturitní zkoušku a ukončili tak studium na naší škole. Vážený pane řediteli, vážený pane Zavřele, vážení rodiče, milí absolventi, dovolte mi, abych vám jménem zřizovatele, kterým je Pardubický kraj, poblahopřál k tomu, že jste absolvovali celých 8 let nejenom tu maturitní zkoušku, tedy zkoušku z dospělosti, ale celých 8 let na této škole. V podstatě můžu říct, že jsem spolužák, protože tuto školu jsem opustil v roce 2001 a přestože jsme s panem ředitelem při našich mnohých setkáních říkali, že nebudeme vzpomínat, tak toto setkání vždycky jakousi nostalgii v nás budí. Když si vzpomenu, ještě na městském úřadě jsme přebírali maturitní vysvědčení my, tak jsme na jedné straně vnímali, že se něco odehrává, na druhou stranu jsme nevěděli, že ta změna pro nás bude tak zásadní. Já bych vám všem nyní chtěl popřát, abyste především v této chvíli vzpomínali na to dobré. Na to dobré, co jste v této škole zažili, na to špatné zapomeňte, byť věřím, že toho nebude mnoho. A vzpomínali na těch 8 let také s nostalgií a s příjemným pocitem, protože, tak jak jsem říkal, myslím, že jste byli jedna velká rodina. Dovolte mi, abych vám tedy popřál hodně štěstí, poděkoval vám za to, že jste si kdysi, nebo vaši rodiče vám vybrali naše gymnázium, a pevně věřím, že právě sem se budete rádi vracet, vzpomínat a taky, že se budete rádi nadále setkávat. Blahopřeji. Absolventky, milí absolventi, vážení hosté. Přeji vám pěkný majový den a vítám vás na tradičním předávání maturitních vysvědčení, které se stejně jako v předcházejících letech odehrává na školní zahradě našeho gymnázia. Svět kolem nás se mění neuvěřitelně rychle. Hodnoty, které jsme ještě včera považovali za neotřesitelné, dnes již neplatí. Vynálezy, o kterých jsme v mládí četli pouze ve vědecko-fantastické literatuře, se stávají běžnou součástí našich životů. A tak ani já jsem neodolal a rozhodl se využít při přípravě svého dnešního projevu umělé inteligence. Což je velmi zjednodušeně řečeno počítačový program, který slouží k řešení úloh, které dříve vyžadovaly lidský intelekt. Napoprvé jsem příliš neuspěl. Po zadání formulace maturitní projev pro ředitele školy mi umělá inteligence vygenerovala text, ve kterém bych děkoval sám sobě, což rozhodně není cílem dnešního setkání. Zadání jsem opravil a během několika desítek sekund jsem měl před sebou text nový, kterému vlastně nebylo co vytknout, neobsahoval jedinou pravopisnou chybu, rovněž tvaroslovně i stylisticky bylo vše v nejlepším pořádku. Patrná na první pohled však byla jistá formálnost textu. Zjednodušeně řečeno, nebyl jsem to já. Byl to text bezchybný, ale zároveň nic vypovídající o osobnosti řečníka a jeho vztahu ke škole a studentům, dnes vlastně již absolventům. Hovořím zde o tom především proto, že i vám bych doporučoval spoléhat i v dnešní době především na vlastní schopnosti a vlastní rozum. Pokud by to snad bylo v nějaké situaci málo, obraťte se na své blízké, přátele a také rodiče a prarodiče. Podporovali vás v posledních dnech, měsících a letech a dnešním dnem jejich podpora jistě nekončí.
Jsem rád, že jste se před lety rozhodli pro naši školu a navzdory generačním rozdílům, tak můžeme společně sdílet pocit sounáležitosti Českotřeboňskému gymnáziu. Gratuluji vám k úspěšnému složení maturitní zkoušky, přeji vám pevné zdraví, úspěšný život osobní i pracovní a budu velmi rád, když se budete vracet do našeho kraje, do našeho města, především na naše gymnázium. Děkuji. A nyní bych k nám ráda pozvala pana Josefa Zavřela, který společně s panem ředitelem předá zmiňovaný finanční dar dorodce Štěpánkové a Dominiku Horákovi. A ještě tady na ně čeká jedno malé překvapení pana Zavřela. Oba získávají toto ocenění za trvale vynikající prospěch a reprezentaci školy v soutěžích. Jsem poprosím slečnu Barboru Doležalovou za vynikající prospěch. Pan Ondřej Hamerník za výbornou reprezentaci školy v soutěži. Už tady jednou byl, čekal cesta opět, takže pan Dominik Horák, výborná reprezentace soutěží a vynikající prospěch. Další odměna náleží slečně Daniele Kolářové za vynikající prospěch. Výborně školu reprezentoval v soutěžích také pan Matěj Krása. Tato třída má několik Matějů, takže dále jsem pozval pana Matěje Kubasu, výborná reprezentace v soutěžích a obětavá práce pro třídu. Výborně školu reprezentovala a obětavě pracovala pro třídu rovněž slečna Zuzana Mazurová. Teď se trošku mračí, ale za chvilku se bude usmívat slečna Eliška Pešková. Gratuluji k vynikajícímu prospěchu. Vynikající prospěch a práce pro třídu, další odměna pro Janu Slávovou.
Školu výborně reprezentoval v soutěžích rovněž pan Samuel Svoboda. Totéž stejná formulace, tedy výborná reprezentace v soutěžích, platí i o panu Janu Sýkorovi. Po druhé, ale naposledy sem zamíří i slečna Dorota Štěpánková, výborná reprezentace v soutěžích a vynikající prospěch. Někdo musí být poslední, ale ta odměna je stejně tak důležitá jako pro toho prvního. Pan Filip Zálevský, výborná reprezentace v mnoha soutěžích. Následovat bude předání maturitních vysvědčení a dárků věnovaných Pardubickým krajem. Asi vás nepřekvapí, že to bude podle abecedy, že žádné překvapení. První maturitní vysvědčení pro pana Michala Bělku, který prospěl s vyznamenáním. Další vysvědčení informuje o tom, že jeho nositelka prospěla s vyznamenáním a je to vysvědčení o maturitní zkoušce pro slečnu Markétu Durešovou. Pro další hezké vysvědčení prospěla s vyznamenáním jsem pozvu slečnu Barboru Doležovou. Další vysvědčení náleží slečně Aně Forbánkové. Dále bych se rád pozval slečnu Alžbětu Hájkovou, která prospěla s vyznamenáním.
další maturitní vysvědčení je tady připraveno pro pana Ondřeje Hamerníka. Svůj abecední seznam uvidíte na spaměť, takže i kdybych nepřečetl další jméno, tak jsem určitě rád přišel. Pane Dominik Horák, který prospěl si znamenání. Další vysvědčení tady připraveno pro pana Vladislava Hrušku. Ještě dnes mě mrzí, že jediný, kdo jí trošku pokazil maturitní vysvědčení, jsem já. Snad mi to odpustila. Blahopřeji, slečna Barbora Chvaledová. Je velmi ráda, že to do vítězného konce dobojovala i slečna Eliška Kalasová, která mě říká mnoho přednávám na druhý sečení. Jedno z několika vysvědčení se samými jedničkami je určeno pro slečnu Dany Rukolářovou. Další vysvědčení potvrzuje, že absolvent absolvoval s vyznamenáním pan Václav Kovář.
4 výborné na své maturitní vysvědčení nalezne i pan Matěj Krás. Dále bych sem rád pozval pana Petra Kseňáka. Rád jsem pozval pana Matěje Kubasu. Jedna dvojka krásné vysvědčení nepokazí, to určitě ví i pan Richard Kuna. Ale že to nějaká neoficiální soutěž, nejkrásnější bitva, kterou mohl být páně I po druhé jsem rád pozvu slečnu Zuzanu Mazurovou, která prospěla se znamená. Další vysvědčení je s vyznamenáním a je to vysvědčení pro slečnu Nikolu Mikulovou. Nejraději máme rodiny, které nám se opakovaně posílají své děti, a to platí i o Elišce Peškové. Viděl jsem její maturitní zkoušku z matematiky, nechápu, ale o to víc blahopřeju. Samým jedničkám, slečna Lucie Petrácovou.
Další maturitní vysvědčení je připraveno pro pana Adama Rybku. Vysvědčení, která tady jsou připraveno, pomalu ubývají, ale ještě několik jich máme připraveno. Tohle následující je určeno pro sešnu Adelu Sedlákovou. Excelentní výkon u maturity nejen z matematiky předvedla i slečna Jana Slámová. Poté, co 15 minut počítala, zjistila, že příklad nemá řešení. Dále bych sem rád pozval pana Samuela Jana Svobodu pro další maturitní vysvědčení. Rád jsem pozvu pro další maturitní vysvědčení pana Jana Sýkoru. Všeho dobrého jsem pozvu slečnu Dortu Štěpánkovou, která prospěla si znamenání. Vypadá to, že vysvědčení vyšla úplně na všechny, a to jsem moc rád, protože pokud se nepletu, vaše třídní abeceda končí písmenem Z, pan Filip Zálezký, když se nepletu další. Tak to byl asi nejelegantnější pohyb, takže jsme tím jako děkuji. Dobře, ne?
Filipův podpis byl poslední, který stvrdil převzetí maturitní vysvědčení. A já bych na závěr ještě předala slovo paní třídní učitelce Dani Zahálkové. Moc krát děkuji. Vážení rodiče, vás chci oslovit jako první, neboť s vámi to před 8 lety tuto dobu začalo. Seděli jste v číslo učební číslo 106 a poslouchali nesouvislé informace o budoucí vzdělávání vašich tehdejších páťáčků. Navzdory mé zmatenosti panovala ve třídě velice příjemná atmosféra. A tak tomu bylo celých 8 let při našich třídních schůzkách. A za to bych vám chtěla moc poděkovat. Děkuji za oporu, kterou jsem ve vás měla. A nikdy nezapomenu na vaše vřelá, hřejivá a slova plná podpory v té nejtěžší době covidu. To by mě opravdu moc pomohlo. Ze srdce děkuji. Moji milí absolventi, bylo to krásných 8 oběhů kolem slunce. Vše probíhalo hladce, s minimálním odporem, s malým součinitelem slunkového tření a s dokonalou platností fyzikálních i jiných zákonů. Teď už stojím a je mi smutno, že frekvence otáček byla tak veliká, ale na druhou stranu mám obrovskou radost, že mezi vámi vznikly tak silné vazebné síly, které překonaly tu odstředivou. Všem vám přeji, aby se vám při dalších otáčkách dařilo, abyste na své oběžné dráze našli svého Martina. Aby vám trajektorii neskřížila žádná tělesa s negativní a temnou energií. A pokud by tomu tak bylo, přeji vám, aby srážka byla dokonale pružná, abyste neztratili vůbec žádnou energii. V případě nepružné srážky nezapomeňte na moudrosti starých toltéků a 4 dohody vám určitě při této kolizi pomohou. A kdyby bylo úplně nejhůř, abyste to řešili slovem, či jinak, vzpomeňte na své pevné vazby a také na to, že pivo se dá uvařit i z rašeliny. A ještě poslední, nezapomeňte, že jste tu měli 8 let svůj třídní učitelku a spoustu dalších lidí, kteří vám pomáhali. Přijďte nás občas zkontrolovat a zadat své aktuální souřadnice. Budeme se moc těšit. Naschledanou. Tímto originálním, od srdce proneseným projevem dnešní slavnostní akt předávání maturitních vysvědčení končí. Moc vám děkujeme, že jste přijali naše pozvání a přejeme vám krásný zbytek dne.